Co ty? Pojď za mnou. Nepojď sem. Hledáš někoho? Pojď za mnou. Tak. Fakt sere tohle. Pobíhá po vesnici, ne? Neboj se. Pojď za mnou. Pojď. Pojď za mnou. Pojď sem. Tady bydlíš? Pojď za mnou. Nepojď sem. Pojď se pojď. Dobrota. Jo. Pojď za mnou. Já vím, lízátko, no. Je 408. To je zajímavé. Jak tu bydlíš? Jsem ještě jednou. Hlídači drzí. Hej, kamaráde, jestli tady bydlíš, tak je všechno v pohodě. Zkusíme sousedy. Sousedy asi byli tady. No, vypadá to, že tu bydlí asi, ne? Ale je to takový divný prostě. Ach jo. Já to budu zítra znova, zeptám se zítra.